Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení posluchači. Dnes máme 27.10.2020 a v první části našich zpráv se podíváme jak na události u nás doma, tak i do zahraničí. Poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženky Whitingerové a v třetí části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. V první zprávě si potvrdíme, že Prymulu nahradí Blatný. Zeman lékaře jmenuje ministrem ve čtvrtek. Miloš Zeman v úterý přijal v Lánech kandidáta na ministra zdravotnictví po odcházejícím Romanu Prymulovi. Odvolání Prymuly předložil prezidentovi Andrej Babiš po aféře s noční schůzkou Prymuly v zavřené restauraci na Vyšehradě, na kterou upozornil deník Blesk. Potvrdily se přitom spekulace, že kandidát je náměstek ředitele fakultní nemocnice v Brně Jan Blatný. Prezident ho jmenuje do funkce. Ve čtvrtek uvedl po jednání Zemanův mluvčí Jiří Ovčáček. Nevděčná funkce v současné době, ale je to takové škatulata, hýbejte se. Uvidíme, jak bude nový ministr pracovat. A zdali pak si třeba všimne toho faktu, že za období od 1.1. letošního roku do 6.9. roku letošního, tedy 2020, zemřelo o 389 osob méně než za stejné období loňského roku. Ale je tady mnoho povyků, určitě ne pro nic, ale možná zbytečně přemrštěného. Mimochodem, vstoupili jsme do období předvolebního boje, protože příští rok touto dobou bude již po volbách do sněmovny. A věřte, že tam nepůjde ODS, KDU, ČSL a TOP 09 osamoceně. Půjdou spolu v takzvané trojkoalici. Dohodli se, že do příštích voleb to bude takto pro ně výhodné. A pan Kalousek prohlásil, že pokud tito tři koalici uzavřou a podepíšou, že druhý den odstoupí. Takže pane Kalousku, co zítra vystupujete z TOP 09? Co nás čeká od této trojkoalice? Poddrbávání a otevírání stavidel nejenom migraci, ale také našim sudeckým, nechci říct přátelům, protože pro mě to přátelé nejsou. Nemám s nimi, co se týká mé rodiny, právě ty nejlepší zkušenosti, takže nic pěkného nás od této trojkoalice nečeká. V další zprávě se podíváme do zahraničí a sice na to, jak muslimové v obchodech bojkotují zboží z Francie. Čím pak je naštval Macron? V několika muslimských zemích v neděli obchody zahájily bojkot francouzského zboží. Reagovali tak na vyjádření prezidenta Emmanuela Macrona, který po vraždě učitele Samuela Patyho zahájil právo na otištění karikatur proroka Mohameda. Francouzské ministerstvo zahraničí označilo výzvy k bojkotu za bezpředmětné. Macrona opakovaně slovně napadl. Také turecký prezident Recep Erdogan kritizoval jej i pákistánský premiér Imran Khan. Francouzské zboží podle agentury DPA začalo mizet z regálů v Jordánsku, Kuvajtu či Kataru. Vážení, tak to bychom měli přistupovat ke zboží z Turecka. A všichni bychom si to měli uvědomit, že nebudeme podporovat Erdogana, nebudeme podporovat muslimský příval do Evropy. Těšíte se, že příští rok pojedete někam na dovolenou ke Středozemnímu moři? Tak jenom aby kde bylo se ještě koupat. Nicméně zatím na dně Středozemního moře leží přes 1 000 000 tun plastů a nejvíce odpadu vyhodí prý Egypt. Ve Středozemním moři
končí každý rok 229 tisíc tun plastového odpadu. Odhad uvádí zpráva, kterou dnes zveřejnil Mezinárodní svaz ochrany přírody. Celkově se na dně Středozemního moře nachází podle odhadů této organizace zhruba 1,2 milionu tun plastu a brzy budeme mít ze Středozemního moře jenom odpadní stoku. Ale Evropa a Amerika na tom nese velký podíl na zamořování moří a oceánů odpadem. Jak jednoduché je uzavřít smlouvy se zeměmi, které na tom nejsou ekonomicky tak dobře, nepatří mezi vyspělé státy, nadiktovat jim za výhodnou v uvozovkách cenu právě tyto odpadní plasty a odpad jako takový. Země si ho koupí, Evropa na tom vydělá, zbaví se nepříjemného odpadu. No a dál to už vlastně možná zajímá leda tak turisty, kteří na plážích potom sbírají odpadky. Vážení posluchači, přejdeme na další část bleskových zpráv a sice na svodku od Boženky Weitingerové, která je z 26.10.2020 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. Zákeřný úder. Ukrajina obvinila Maďarsko z vměšování do voleb a slíbila tvrdou odpověď. Budapešť ignorovala opakované výzvy Kyjeva, aby přestala opovrhovat principy svrchovanosti, práva a slušných vztahů. Státní departmán oznámil příměří v Karabachu. První pokus uzavřít příměří podnikly obě znesvářené strany 10. října na konzultacích v Moskvě. Tichanovskaja vyhlásila začátek celonárodní stávky v Bělorusku od pondělí 26. září. Do kanceláře Kochova institutu v Berlíně, kdo si hodil Molotovův koktejl, spolkový úřad Německa pro studium infekčních onemocnění, byl terčem útoku neznámých pachatelů. Trump není schopen ochránit Ameriku před koronavirem, říká Obama. Bývalý prezident prohlásil, že Bílý dům naprosto selhal při testu koronavirem. Pašinjan obvinil Turecko z pokračování politiky genocidy Arménů. Podle jeho slov se Turecko po 100 letech vrátilo na Jižní Kavkaz, aby pokračovalo ve své politice genocidy Arménů. Volební účast na místních volbách 2020 na Ukrajině klesla na rekordně nízkou úroveň v historii Ukrajiny. Lidé už nevěří, že mohou cokoliv změnit, když je země řízena ze zahraničí. V roce 2015 byla účast 46,5%, letos 35,94%. V Paříži o karanténě prudce vzrostla kriminalita, informuje o tom Lis Le Parisien s odvoláním na informace pařížské policie. Hodina H se blíží, USA jsou připraveny ponořit se do ohně občanské války, Amerika několik století zahnívala a teď může explodovat zevnitř. Seznamy lidí na odstřel. Hořká lekce pro Bělorusko. Informačně psychologická válka rozpoutaná Západem působí nejen na vědomí lidí, vede ke skutečnosti i k velmi reálným obětem. Vražda Asadova spolupracovníka v Damašku, tajné služby se pustily po stopě vrahů v uvozovkách šejka usmíření.
Další rána pro Ukrajinu byly zveřejněny další mapy z 15. až 19. století a pořád na nich nikdo nemůže najít ten starobylý svébytný stát s tisíciletou historií. Totální likvidace, strašlivé údery likvidují pozice a vojenskou techniku Karabachu. Přesné údery azerbajdžánské armády ničí nejrůznější vojenskou techniku, pozice, opěrné body a další místa. Západ je rozhořčen. Němci zhodnotili strategii Ruska v Arktidě. Autor textu připomíná, že prezident Ruska Vladimír Putin v březnu potvrdil novou arktickou strategii na dobu do roku 2035. Nové koště dobře mete? Joe Biden prohlásil, že hlavní hrozbou pro USA je Rusko a největším konkurentem Čína. V Baku obvinili Jerevan z hrubého porušení příměří v Karabachu pár minut po jeho začátku. Bývalý prezident Ukrajiny Viktor Janukovič se vyjádřil k proběhlým volbám, nic se nezmění, je obrovský prostor pro falšování. Zelensky nepotřeboval vyhrát, stačí mu dostat se do koalice ve městech. Síly speciálních jednotek a vrtulníky britská armáda proti nelegálním migrantům. Migranti z Nigérie se pokusili obsadit tanker. Pornoskandál s Bidenovým synem. Na internet se dostalo video s orgiemi pod vlivem drog. Twitter se snaží videa okamžitě mazat, nepříliš úspěšně. Nový premiér Japonska informoval o svých plánech ohledně Kuril. Do funkce Yoshihide Suga nastoupil 16. září. Stejně jako jeho předchůdce si klade za cíl uzavřít s Ruskem mírovou smlouvu. G7 poblahopřála Ukrajině. Velvyslanci zemí Velké sedmičky vidí na Ukrajině demokracii v akci. Lékaři sepsali rady, jak obnovit po koronaviru čich. Ztráta čichu a chuti je jedním z častých symptomů onemocnění COVID-19. Nemusí to tak být, ale vždy a navždy. Útoky ze vzduchu. Karabašská protivzdušná obrana odráží hrozbu. Nepřítel nedávno použil vojenské letectvo proti městu Martuny a hrubě tak porušil dohodu o zastavení palby. Koronavirus v Rusku opět rekord. Nové případy jsou registrovány ve všech regionech země. Ukrajina chce koupit letku amerických stíhaček, přitom vytvořit vlastní bojové letadlo se Ukrajině v nejbližší době těžko podaří, přiznal velitel ukrajinských vzdušných sil. Azerbajdžán půjde v karabašském konfliktu až do samého konce, říká prezident Alijev. Rusko je ochotno se vzdát rozmístění raket 9M729 v Evropě, říká Putin. Prezident Ruské federace oznámil nové kroky, které umožní snížit napětí v Evropě v podmínkách ukončení platnosti smlouvy o omezení raket středního a krátkého doletu. Zelenský se obrátil na obyvatele Doněcké a Luganské republiky, patrně i na obyvatele Krymu, kterým dal Ukrajinu v souvislosti s proběhlými volbami za příklad dokonalé demokracie. Samozřejmě neopomněl zmínit, že o demokracii se v republikách ani na Krymu nedá absolutně mluvit. Sojus Multfilm ukázal novou podobu hrdinů seriálu Jen počkej zajíci. Novou podobu vlka lidé už znali, ale zajíce spatřili dnes poprvé. Málo jsme vás bombardovali, ukrajinští v uvozovkách patrioti zuří kvůli výsledkům voleb v Mariupolu a celém jihovýchodu Ukrajiny.
Rakousko udeřilo proti tureckým útočným dronům Bayraktar. Rakouská společnost Rotax informovala o zastavení dodávek motorů pro turecké drony Bayraktar. Porážka sluhů národa a triumf místních stran, senzace v Kyjevě, jaké jsou hlavní výsledky místních voleb na Ukrajině, prezidentská strana Sluha národa skončila nejčastěji na třetím místě, mnohde se nedostala do druhého kola. Na jeho východě prudce posílila strana Opoziční platforma za život, na pravici zůstal jen Porošenko. Triumfovaly malé strany místních starostů. Pokračuje soupeření stran míru a války. V uvozovkách celonárodní stávka v Bělorusku, co ve skutečnosti probíhá v republice, opoziční kanály informují o širokém protestu, který nabírá na obrátkách. Vláda popírá jakékoliv větší protestní akce. Charkov zvolil starostou Gennadije Kernese, kterého od 14. září nikdo neviděl ani neslyšel, protože leží v těžkém stavu v nemocnici s koronavirem. Velitel 54. brigády ukrajinské armády rozkázal zaminovat ústupové cesty vlastních vojáků. Vůdcové nacionalistických batalionů se bojí přebíhání ukrajinských vojáků na stranu armády Doněcké republiky. Jaceňuk označil za největší nebezpečí pro Ukrajinu, že v místních volbách se nevyprofilovala žádná strana, která by mohla být označena za vítěze voleb. Zahraniční dělníky chtějí donutit, aby platili daně i na Ukrajině. Ukrajinci se bouří. Obě strany sporu mají svou v uvozovkách pravdu. Dělníci se právem ptají, proč by měli platit daně zemi, která jim nedokázala zajistit práci. Ukrajinský stát se rovněž ptá, z čeho pak těmto zahraničním dělníkům bude Ukrajina platit důchody. Nová nebezpečná infekce. V Dagestánu bylo hospitalizováno hned několik lidí, přijímají se mimořádná opatření, stav hospitalizovaných je středně těžký, u všech se projevily kožní příznaky onemocnění. Akce v uvozovkách Židé za Trumpa v New Yorku přerostla v hromadnou hrvačku. Jsou hlášeni zranění. Útočníci strhávali z aut vlajky, házeli vejce, polévali barvou a dokonce útočili na aktivisty sedící na automobilech. V Moskvě vyšel první příběh neonacistů z uvozovkách Azova. V moskevském obchodě Listva proběhla prezentace knihy moskevského spisovatele Alexeje Kočetkova s názvem Černé slunce Ukrajiny. V Karabachu se situace ještě vyostřila. Azerbajdžán pálí ze smerčí a gradů. 26. října večer přišly zprávy o prudkém zvýšení intenzity palby ze strany azerbajdžánské armády. Německo odpovědělo na Putinovu výzvu vzdát se rozmisťování raket v Evropě. S prohlášením vystoupila v Berlíně zástupkyně německého ministerstva zahraničí Andrea Sasse. Německá vláda vzala iniciativu prezidenta Putina na vědomí, ale nedůvěřuje jí. Arménský lid je připraven k bolestným ústupkům ohledně Karabachu. Premiér Arménie nastolil otázku, může Arménie za to, že se nedaří dosáhnout mírového urovnání v Karabachu? Sberbanka má v úmyslu vysoudit na společnosti Ukroboromprom více než miliardu rublů. Ukrajinská dcera ruské Sberbanky zažalovala ukrajinskou zbrojařskou společnost Artyom. Ukrajinský soud odmítl vydat na Janukoviče zatykač, informuje o tom tisková služba Nejvyššího protikorupčního soudu.
pro stávkující Bělorusy bylo sbírkami nashromážděno 7 milionů dolarů jako pomoc, informovala o tom vůdkyně běloruské opozice Světlana Tichanovskaja. Ruská armáda připravila v Syrii hotové peklo, bomby letěly přímo do zhluku teroristů v nepřátelském objektu. Pokud zvítězí Trump, probudíme se v úplně jiném světě, varoval Biden. Ve svém plamenném projevu si ale nemohl vzpomenout na jméno svého soupeře a označil jej za George. Asi Bushe. Erdogan slíbil v uvozovkách konec Evropy. Obvinil francouzského prezidenta z podněcování proti islámské nenávisti v Evropě. V západních zemích je čím dál složitější být muslimem a vést islámský způsob života, prohlásil Erdogan. O tom, nakolik v uvozovkách jednoduchý je naopak v jeho zemi být křesťanem a vést křesťanský způsob života, se už ale nezmínil. Ukrajina zasadila Maďarsku odvetný úder. Ukrajina zakázala vstup na území své země několika maďarským politikům, úředníkům, které spojuje s vměšováním do ukrajinských voleb v Zakarpatsku. V ukrajinské vládě se neočekávaně vyjádřili k minským dohodám. Kompletně splnit není možné, ale zcela odmítnout je také nelze, protože jde o mezinárodní dohodu mezi čtyřmi státy. Bělorusko odmítlo vpustit téměř 600 tvrdých hochů z Ukrajiny, Polska a Litvy na své území, informuje o tom běloruský pohraniční výbor. Terorista Macron zahájil útok na islám, říká čečenský muftí. Prohlásil, že kroky prezidenta Macrona jsou promyšleným a plánovaným útokem na islám. Němci vyjádřili nespokojenost s chováním Navalného. Wolfgang Heinz obvinil prominentního Rusa ze zneužívání německé pohostinnosti. Spor graduje. Francie se chystá odpovědět Turecku pomocí vojenského námořnictva. Vyostření ve vztazích mezi Paříží a Ankarou může vyústit z francouzské strany v sérii opatření zaměřených na potrestání Turecka. Západ sklouzl k trhoveckému buranství a zdvojnásobil své úsilí ohledně brzdění rozvoje Ruska. Říká Lavrov, USA a řada zemí Evropské unie uvalují nové sankce proti Moskvě, ale přitom neposkytují žádná fakta nebo důkazy svých obvinění. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky, která čerpá ze zdroje Ruskaja Vesna a byla z 26.10. z nočních hodin. V další části se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. První příspěvek má název Zaplaťte válečné reparace Řecku a neposilujte tureckou vojenskou mašinerii. Předseda představenstva řecké stavební firmy Mechaniky doktor Prodromos Emfield Zoglu napsal otevřený dopis Angele Merkelové. Připomínají současné spojenectví s Tureckem, které ohrožuje jeho sousedy, zejména vojenskými akcemi a nerespektuje mezinárodní dohody. V dopise ji přímo vyzývá, zaplaťte své dluhy v Řecku a neposilujte tureckou válečnou mašinérii. Připomíná, že Německo nezaplatilo Řecku válečné reparace ani vynucenou v uvozovkách půjčku z období okupace Řecka. Dále připomíná, že Ankara je zodpovědná za tisíce zločinů proti Kurdům a Arménům a v současné době se merkelovské Německo chová nezákonně proti členskému státu Evropské unie.
K tomu lze dodat, že Německo vnutilo předminulé vládě obrovské půjčky, zejména na nákup vojenské techniky, včetně plavidel. Exekutor, převážně německé banky, způsobili hospodářský kolaps Řecka se současným nesplatitelným zadlužením země, nuceným prodejem národního bohatství a obrovskou nezaměstnaností zejména mladých lidí. Německo je 150 let spojencem Turecka a současné merkelovské Německo navazuje na tuto tradici a řecké ostrovy, v jejichž blízkosti jsou podmořská ložiska uhlovodíků, německá diplomacie označuje jako sporná. I v druhém příspěvku se budeme věnovat Erdoganovi a ignorování dohod. Příspěvek má titulek Arogance Erdogana a ignorování dohod Tureckem dosáhla nového vrcholu. Reakce prezidenta Francie na vraždu učitele, tedy tvrdý postup proti radikalizovaným muslimům ve Francii, označil turecký prezident Erdogan na sjezdu své vládnoucí strany za začátek konce Evropy, která zahájila vnitřní válku s muslimy, což povede ke vnitřnímu zhroucení Evropy. Řekl, že problém Emmanuela Macrona s islámem a muslimy vyžaduje jeho psychiatrické vyšetření a psychoterapii. Již dříve vyzval k bojkotu francouzských produktů. V souvislosti s razí německé policie v berlínské mešitě uvedl, že s takovými útoky na práva muslimských občanů vstoupil evropský fašismus do nové fáze. Erdogan ignoroval dohodu v NATO, že ve dnech 28. a 29. října nebudou ve východním Středomoří vojenská cvičení, naopak bude ve výsostných vodách Řecka turecké plavidlo Rukrais nadále hledat ložiska ropy a plynu. Turecké ministerstvo zahraničí vydalo agresivní prohlášení, zdůrazňující, že řecký kontinentální šelf mezi Rodosem a soustrovím Megisty a Krétou je turecký a proto Rukrais je v tureckém kontinentální šelfu. Současně zaslal dopis OSN s výzvou, aby Řecko snížilo svůj národní vzdušný prostor na 6 mil a demilitarizovalo ostrovy Egejského moře. Jinými slovy, aby přestalo bránit svoje území. Řecko na toto jednání zatím nereagovalo. Stálý představitel Turecka při OSN Feridun Sinerioglu v dopise generálnímu tajemníkovi OSN tvrdil, že Turecko prokazuje svou dobrou vůli a dává příležitost diplomatickému řešení, avšak nemůže tolerovat porušování práv Turecka a kyperských Turků. Stěžuje si na nepravdivá tvrzení předsedy vlády Řecka Mitsotakise a tvrdí, že jádrem konfliktu ve východním Středomoří jsou maximalistické požadavky a jednostranné kroky Řecka a řecké kyperské správy od roku 2003, které porušují inherentní a svrchovaná práva Turecka. Podle informací z dnešního rána Turecko dále eskaluje krizi, označuje jako své vše od Castello Rizzo až po Krétu a oznámilo, že v oblasti bude provádět vědecký výzkum, jde o průzkum dna pomocí explozí a seismografů. Plavidlo Rukrais doprovázejí turecké válečné lodi. V posledních dnech turecký ministr energetiky Fatih Dönmez znovu opakuje, že pokud průzkum Rukrais odhalí, že na jihu Castello Rizzo je ložisko zemního plynu, půjdeme na to. Na místo už směřuje loď s vrtnou soupravou. S loupežnými výpravami Turecka sympatizují představitelé Španělsko a Itálie, Německo, kancléřky Merkel, nad nimi drží ochranou ruku. V současné době předseda Evropské unii nepřekáží, že Turecko současně otevřeně podporuje dodávkou zbraní a vysíláním džihadistů Azerbajdžán, jehož armáda páchá válečné zločiny v Náhorním Karabachu. Vážení posluchači, to byla poslední informace z dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.